Unikátní koncept kuchyňského centra vám přináší elektro.cz.com. Zařiďte si svou vysněnou kuchyň a získejte zpět až 14,5 tisíce korun za nákup spotřebičů Electrolux. Spotřebiče Electrolux jsou úsporné, chytré, intuitivní a dokonale sladěné. Vyberte si myčku nádobí, vestavnou troubu, odsavač par, varnou desku, chladničku nebo sporák. Pozor, akce platí pouze do konce června. Více na elektro.cz.com.